si myslím, že vůbec vlastně ta většinová, ten mainstream vůbec neví o tom, jak ta psychika nebo psychologie té naší bytosti jako funguje. Máme spoustu jako vnitřních spirituálních potřeb, které nenaplníte ničím zvenku. A tenhle ten svět je všechny jako orientovaný ven, všechno vás tahá ven, všechny podněty, Facebooky, Instagramy, všechny reklamy, všechny filmy, hvězdy, všechno jako venku, venku, venku. Ale to štěstí, o kterém vy mluvíte, to se dá jenom cítit a prožívat, to je něco jako uvnitř. Takže když lidi neumějí hluboce zrelaxovat své tělo a mysl, tak se to nekoná. Jsou v nějaký tenzi a v nějakém krysím závodě, že je potřeba něčeho dosahovat a hlavně tak, jak jsme, nejsme v pořádku.